Tak jedna jedna remíza, my jsme samozřejmě spokojení, i když v té 90. minutě jsme sahali ještě po třech bodech po tom trestňáku Šimona Šumbery a Břevnu. A jinak ten průběh zápasu si dovolím říct, že byl v režii domácích hodně držení míče, přečíslování na stranách a docela hodně náběhů, ale ne tolik vyložených šancí a my jsme s tím bodem spokojeni a i na to, že měli takové držení míče domácí, tak i tak jsme si vypracovali 3-4 hodně dobré příležitosti, ale ten bod bereme a jsme za něho hrozně rádi. Jo, tak spokojenost veliká. Ondrova mě to tak trošku předpověděl a už asi den, dva předtím, před zápasem a já jsem na to taky myslel. A dneska jsme se ještě o tom bavili s trenérem Maléřem, že vlastně, když Zbrojovka postupovala do ligy asi 7-8 let zpátky, tak jsem taky dal hned první gol sezóny, takže trošku jsem taky na to myslel a jsem za to hrozně rád. Ondra, perfektní standardka a hezky to tam spadlo. Dá se říct, že to bylo třeba nacvičený? Nacvičený asi jo, teď poslední den, dva dozadu jsme ty standardky nacvičovali, takže dá se říct, že jo. Asi to mohlo mít i vliv na to, že Brnu chybí útočníci, takže taková ta šance z takových trestňáků mohla přijít. Jo, na to jsme samozřejmě spolíhali a hodně lidí se mě ptalo, jestli jsem nezapomněl dávat gól, jestli někdy dám ještě zase nějakýho góla. I trenér Maléř mě to připomínal, a tak tady to má, my si vezeme bod. Zápas, cítil se dobře? Musím říct, že jsem se cítil až moc dobře, skvěle. Skvělá parta tady s klukama jenom za ten týden, co jsem poznal, takže to bylo z tohoto pohledu super, celý zápas jsme si tak nějak odřídili vzadu, jak první půli s Drexičem, tak druhou půli s Kubou Šuralem a myslím, že to bylo v pohodě. Poločas jsem musel střídat Drexa, jak veliká komplikace to v té obraně byla do té druhé půlky? Tak komplikace to je to kapitán, hlavní lídr, dirigent, takže nechci říct, že to podle toho tak vypadalo pak hned ten začátek první půle, druhé půle, ale nechytli jsme ho zase tak jako začátek první půle a pak se to s náma docela zase dlouho vezlo a ta komplikace to je, uvidíme a věřím, že bude na další zápas fit. Tak hned ze začátku myslím si, že jsme dirigovali s Pavlíkem navzájem ten tým a takže když vlastně on do té druhé půle nešel, tak to tak nějak sklouzlo na mě, ale i Kubík Šural dokáže mluvit a seřvat ten tým, takže jsme se taky zase dobře doplňovali.